mě už stojí trenérka hostujícího týmu paní Romana Ptáčková. Paní Ptáčková, poprosím vás o krátké zhodnocení dnešního zápasu. No, tak my jsme si sice řekli, že to bereme jako přípravu na nadcházející boje, že dostaneme šanci širší kádr, nakonec jsme teda bohužel při jenom 9 lidech, ale hráli dvě dorostenky. Ale musím říct, že ten výkon se mi nelíbil, že jsme dnes opravdu byli méně důraznějším týmem, soupeř nás jednoznačně přeskákal, byl dravější. Zdálo se mi, že byl u každého míče prostě o něco dříve. Možná jsme se pak trochu probudili druhý poločas, ale bylo pozdě, takže určitě jsem hodně dneska nespokojená s obranou fází a diskutováním. Díky za vaše hodnocení a přeji hodně úspěchů v dalších utkáních. Děkuji. Vedle mě stojí hráčka domácího týmu Kateřina Galíčková. Kateřino, i vás poprosím o hodnocení dnešního utkání. Tak nám se hodně vydařil první poločas, jak útočně, tak obraně. Hradec nám dal, myslím, jenom 28 bodů, což je hodně slušný. Ale bohužel v druhém poločase jsme nějak polevili a začali jim padat trojky, my jsme nedokázali ubránit. A posledních 5 minut jsme si řekli, že to tady trochu zdramatizujeme a naštěstí jsme to dotáhli do šťastného konce, což je super. Díky za vaše hodnocení, přeji hodně úspěchů do dalších zápasů. Já děkuju. Za mě už celý trenérka domácího týmu Michala Kramerová. I vás poprosím o dnešní hodnocení utkání. Možná nakonec větší drama, než by bylo zdrávo. No tak větší drama. Vy, když máte 12 nebo 10 lidí na lavice, tak taky jim chcete dát prostor, aby se ukázali, co v nich je a co trénujou. A my jsme už vedli o 20 bodů, tak jsem tam vypustila ten zbytek světa, ale ten zbytek světa začal blbnout a bohužel ze sebou strhnul i ten zbytek světa, který neblbnul. Takže dobře, nakonec vítězství. Nebudeme si tady hrát na tom, kolik, počítá se vítězství. Jsem ráda, že některé vůbec vyběhly, některé, že měli víc minut a prostě musí se to taky naučit. Nedá se hrát v 6 lidem. Díky za vaše hodnocení a přeji hodně úspěchů v dalších zápasech. Děkuju. Vedle mě už stojí hráčka hostujícího týmu Kateřina Sedamerová. Poprosím i vás o krátké zhodnocení dnešního zápasu. Tak od začátku zápasu nás trápila střelba za 2 body, za 3 body, takže bylo docela těžké si nějak prosadit. Takže první poločas skončil asi o 20 bodů, což jsme v druhém poločase stáhli díky tomu, že nám začalo trošku víc padat z dálky, zatímco teda druhému týmu KPčku padalo víc z dálky o hodně víc než nám, hlavně za 3 body, což myslím, že nás nejvíc zlomilo v tom zápase. Díky za vaše hodnocení a přeji hodně úspěchů do dalších zápasů. Děkuji, nashledanou.